Stabs? Bluetooth? Takže ještě jednou asi pro ty teda, co neslyšeli na Facebooku. Dneska lekce Jillian, břicho, zadek, kardio, trošku spalovačky. A spotíme se, v rychlosti řeknu to, co jsem říkala. Protože mi na Instagramu zase už jste to slyšeli, uslyšíte to po druhé. Uvidíme se asi další dobu, protože prodloužili karanténu, takže buďme se každý den, zařadíme i nějaké dopolední lekce, jak jste chtěli, i kratší cvičení, dneska to bude trvat 45 minut plus zahřátí a protažení, a takže to také kratší, ale o to výživnější. Nebudeme zdržovat, jdeme na to, že máte připravené dvě vody, pokud možno kupte si nějaké větší ty vody i bandasky. Můžete i s takovým ouškem, kdo chce. Máme větší vody, máme balení vody. Může být krabice s vínem, basa s pivem, no to je poměrně těžké, ale může být vinotéka, někdo měl vinotéku, nebo tu malou, že? To všechno může být gumičku, pokud máte. My máme gumičku, podložku, ručník. To vás, to budete dneska potřebovat. Pokud ne, tak věřím, pokud to nemáte, věřím tomu, že si nějak poradíte. Takže Terka bude ukazovat nejrychlejší variantu, já se budu snažit ukazovat jakoby pomalejší cvik. Jú? Jdeme na to, děvčata a chlapci. Jdeme na to, zlato. Ano, jdeme na to, zlato. Děvčata a chlapci. Doufám, že Standa je, ano, přítomen. Tak. Takže ten. Nejdřív jenom trošku rozcvičky. Jo, tady, jsme tu? Ano. Všichni zášla.
jdeme na to. Ha!
Tak to prostřídáváme. Spracujeme břicho. Takže my to potřebujeme napojit. Varianta. Hey! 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 Hey
zadará, že ti položíme hlavu. Fajty. A zdvíž nohy, a zase, přitom do sebe. Přilepené záda na zemi. Yeah.
píše, ale nám to co? Nám to nevadí! Protože teď ji zase zhodíme dolů trošku. Počkej, to nechci? Chci. Asi jo. Už mají podložky? A to co? Just wanna kiss him. Tempo! Woo! I'm in love! Just in love!
Dzień dobry!
sedm, šest, pět, kdyby to už se bylo ne? Čtyři, tři, dva, stop a dopředu poslední kolie. Hop. A z břicha. Woohoo!
zvládáme v rychlosti. Vy to už odcházíte, protože většinou už odcházíte z toho sledování. Ano, ahoj, ahoj. Tak vám děkujeme za sledování. Budeme se teda snažit vysílat každý den. Budou přidané hodiny možná i teda dopoledne. Ještě to vymyslím, aby to nebylo to stejné ráno i odpoledne. Každopádně vám děkujeme i za dobrovolné příspěvky, takové ty dobrovolné vstupné, které nám dáváte, tím, že se přihlašujete do toho rezervačního do rezervačního systému, kupujete si ty vstupenky, jakoby takové ty virtuální na tohle sledování, tak samozřejmě to vysílání je zdarma. Může se dívat i kdokoliv, řekněte to, jste tam, se střednicím, kdekoliv jsou, ať si s váma zacvičí, protože pokud se neodreagujete aspoň na tu hodinu denně, tak se z toho všichni, co? Blázníme. Perfektní, takže kdo neodchází, ještě se protáhne. Je to i kvůli vám, abyste byli v pohodě fyzicky i psychicky, že? Ano. Tak, budeme nahoře? Tak budeme nahoře. Terka se postavila, ale jo, že postavila nahoře. Tak, pojďme. Noha dozadu. A dejte si ruce na vnitřní stranu nohy. A jenom jako bych chtěla protlačit, podsadit pár. Jenom drží. Perfektní, položte koleno na zem. Koleno na zem. A jenom mírně přenesu váhu dopředu. Výborně, pojďme zpátky, zazvedni zase nohu. Vytočím přes nohu. Jenom podrž. Výborně. Zpátky, vyměním nohu. A zase nohy na vnitřní straně, ruce na vnitřní noze. A zase polož koleno. A zase mírně přenesu váhu. Jenom drž. Zpátky a zase postav na špičku a výjdeš. Zpátky k sobě nohy. Dejte úzké nohy a vyvěste, úplně se vyvěste. Uvolněte vrchní polovinu těla. Zahoupujeme ze strany na stranu. Přitáhneme. A vyrovnujeme kulatě. Širší, stoj. A to stejné. Vyvěst. Super. A my jdeme k jedné noze. Budete se snažit přilepit bříško. Bříško. Stáhněte ramena a lopatky od uší pryč. Na druhou stranu. A zase bříško. Před. Pojďme do poloviny jenom a spojte ruce v pase. Palce jsou na páteři. Ramena lopatky od uší dolů. Pořád máte natažené ty nohy. A nahoru rovnou naopak. První jde hlava. Hlava, chcete se podívat na strop. Super. Zpátky do poloviny. A zase první jde hlava. Záda jsou rovná. Hlava. Super. Kruž. Předu. Ruka. Pravá hlava. Za hlavu. A druhá ruka. Zapěstí. Uzmili? Ne. A pravá hlava. Šikmo. Na druhou. Šikmo. Opatrně. A ještě si dejte kotník na koleno, klidně se něčeho chyťte a jenom mírný podřad. Jenom to podržte, tady byste to měli cítit, na té dupě. To je to, co jsme cvičili dneska. Druhá. A zase mírný podřad. A zase jenom podrž, nepadej. Nahoru a ještě pata.
jenom lepší. Kde chce, může kousek dopředu. Super, jdeme druhá. A to je všechno! Budeme se těšit zítra. Zítra máme hit, takže pojedeme po seriích vlastně v intervalu. A přijde zase Hanička. Haničce se to strašně líbilo a říkala, že to možná vymění za pilates. Ne, to si dělám legraci, že Hani, ahoj. Takže Hanka si zítra s váma dá do těla. Mějte se krásně, pěkný večer.